Zemětřesení obrovského rozsahu rozpoutává ničivou sílu moře a ničí 6 jaderných reaktorů. Slyšel jsem výbuchy, v duchu jsem si říkal, jestli to vůbec přežiju. Japonsku hrozí jedna z nejhorších jaderných katastrof všech dob. Ti lidi jsou pod obrovským tlakem. Hrstka dělníků má před sebou nejtěžší úkol v životě. Bojují s životu nebezpečnou radiací. Někteří to už v tu chvíli berou tak, že umírají. Bojují o to, aby se podařilo Fukushimu zachránit a předejít jaderné katastrofě. Jaderná katastrofa, krize v Japonsku. V jaderné elektrárně Fukushima na východním pobřeží Japonska si americký softwarový konzultant Chris Hope nalívá čerstvý šálek kávy. Je v Japonsku už 21 dní a už se těší domů do Idaho. V elektrárně jde všechno podle zaběhlé rutiny. 3 z 6 reaktorů obřího komplexu jsou zavřené v rámci běžné údržby. Bloky číslo 1, 2 a 3 běží normálně. Ve 14 hodin 46 minut přichází katastrofa. Na tento okamžik Chris Hope nikdy nezapomene. Já jsem se vyděsil, když jsem uviděl svoje otrlé japonské kolegy, se kterými ta menší zemětřesení předtím ani nehnula. Ti se vrhli s vytřeštěnýma očima pod stůl, takže mi bylo jasné, že to nebude jen tak obyčejné zemětřesení. Jedná se o nejsilnější zemětřesení, které Japonsko postihlo za více než 1000 let. Na Richterově stupnici dosahuje neuvěřitelného 9. stupně. Uvolňuje se při něm energie, která by dokázala zajistit chod celých Spojených států na celý měsíc. Po celém území Japonska se podél geologických zlomů objevují pukliny. V Tokiu trvají silné otřesy 5 minut. Zaměstnanci v kancelářích, v kymácejících se mrakodrapech, se snaží rychle někam schovat. Dopad zemětřesení je tak obrovský, že dokonce zrychluje otáčení celé naší planety. Chris Hope má před sebou jeden z nejdelších dnů svého života, ale ve skutečnosti zemětřesení zkrátí den 11. března o 1,8 mikrosekundy. Cítil jsem ty otřesy v hrudníku, kolem padaly různé trosky a všude byl prach. Cítil jsem to v puse a dráždilo mě to ke kašli. Zhaslo světlo. Připadalo mně, jako by začal čas běžet tak nějak pomaleji a v duchu jsem si říkal, jestli to vůbec přežiju. Co když to tady spadne a zasype mě to? Nemohl bych se schovat nějak líp? Vzpomínám si, že jsem křičel něco v tom smyslu, ať odtamtud vypadneme. Tak jsme vyběhli na chodbu, kde byla samozřejmě úplná tma, protože nešel proud. Chris se dostává ven a dívá se, do jaké míry je elektrárna poškozená. Uviděl jsem zvenčí na tom reaktoru obrovskou puklinu a měl jsem dojem, že slyším výbuchy. Viděl jsem, jak se ty vysoké komíny komíhají ze strany na stranu. Říkal jsem si, že určitě spadnou. Pro zaměstnance elektrárny je nejhorší výpadek dodávky elektrického proudu, ale konstruktéři elektrárnu vymysleli tak, aby dokázala ničivému zemětřesení i následnému výpadku proudu odolat. 3 spuštěné reaktory automaticky přecházejí do nouzového režimu vynucené odstávky. Mezi palivové tyče se vysouvají tyče kontrolní, které zastavují řetězovou jadernou reakci. Když přišlo to zemětřesení, tak začaly všechny panely blikat, začaly troubit sirény a všude blikaly výstražné systémy. Nezasvěceného člověka by to nejspíš vyděsilo k smrti. Lake Barrett už poznal kritickou situaci v jaderné elektrárně na vlastní kůži. Měl na starosti řešení havárie a odklízení škod na Three Mile Island. Ta obsluha je na to školená, takže i když to vypadá jako naprostý chaos, je každý na svém místě a dělá to, co dělat má. Věděl jsem, do jaké míry jsou ty elektrárny chráněné, že mají nouzové systémy, které se navzájem zajišťují, takže jsem se nebál. I navzdory puklině, které si Chris ve stěně železobetonové stavby všiml, elektrárna podle všeho zemětřesení přečkala bez větší újmy. Na elektrárnu ovšem kromě ní i na velkou část východního pobřeží Japonska se valí další ničivá síla, obrovská vlna tsunami.
Na sever od jaderné elektrárny Fukushima se ve vesnici Otsuchi nacházejí členové organizace na ochranu mořských živočichů Sea Shepherd. Ti zde monitorují praktiky rybářů, kteří svým rybolovem ohrožují svinuchy. Ucítili jsme první otřesy. Teď je tady zrovna zemětřesení. Nedalo se moc dobře udržet na nohách, snažím se točit auta, jak se kymácejí sem a tam, ale přitom se kymácím úplně stejně a samozřejmě mě hned nenapadlo, že se tam může přihnat tsunami. Vedoucí její skupinky Scott West ovšem ví, že pokud by tsunami přišlo, nacházejí se na nesmírně nebezpečném místě. Hele, měli bys mě odsud zmizet. A Scott na nás volal, že přijde tsunami, že musíme pryč, kolem byla panika a bylo to hotové peklo. Tak jsme vyrazili k horám a zhruba v půlce cesty jsme uslyšeli vojenské sirény. Slyšíte ty sirény? Její skupinka se dostává na vyvýšené stanoviště těsně před tím, než se na pobřeží přižene obrovská vlna tsunami. Situace je to přímo děsivá. O tom, kdo přežije a kdo ne, rozhodují vteřiny. Nesmírně ničivá vlna zalévá stovky kilometrů pobřeží. Totálně likviduje celá města. Během několika minut přichází o život více než 13 000 lidí. Tisíce dalších se pohřešují. Půl milionu lidí přichází o střechu nad hlavou. Škody jsou přímo závratné. Mike Starrow z kopce bezmocně přihlížejí tomu, jak se rybářskou vesnicí Otsuchi valí ničivá vlna. Hele, tamhle v dálce. Tam pluje dům. To snad není pravda. Celý drastický výjev mají se vším všudy z první ruky. Říkala jsem si, jestli v tom domě někdo není, a pak mi došlo, že asi jo, když tam takhle plave. Tehdy mi ještě spousta věcí nedocházela, protože s něčím takovým se člověk musí začít vyrovnávat postupně. Rozbouřená vodní masa sebou bere trosky lidských osudů. Městečko plné života se jim mění přímo před očima v prostranství plné sutin. Nemohl jsem tomu uvěřit. Díval jsem se na to, jak to město mizí. Všude hoří. Všude ve městě je voda. Vlna tsunami se nedá zastavit a nyní se už blíží k jaderné elektrárně Fukushima, ve které je i Chris Hope. Z megafonu se ozvalo, že se blíží silné tsunami, tak jsem se podíval na kolegy. Byli hrůzou bez sebe. Chris s dalšími zhruba 750 zaměstnanci odchází z elektrárny, ve které zůstává jen nepostradatelný personál. Nikdo nemá ani tušení o tom, jak velká vlna se k ním blíží. Byla daleko větší, než kdokoliv původně čekal. Ta elektrárna byla postavená tak, aby vydržela vlny vysoké jako 3 domy. Jenže ta vlna, co přišla, byla na 4 domy vysoká, takže se voda dostala i k vybavení pro nouzové situace. zaměstnanců, kteří z elektrárny utekli, je o něco výš a v bezpečí. Měli štěstí. Několik členů personálu je nezvěstných. Začali zjišťovat, kdo tam je. Vzpomínám si, že jeden můj kolega se snažil sepsat všechna naše jména na papír, jenže se mu tak třásla ruka, že ho radši dal někomu jinému. Vysoká vodní stěna se valí přes záložní naftové generátory a tím je vyřazuje z provozu. Elektroinstalaci zaplavuje slaná voda z moře. Na těchto satelitních snímcích před katastrofou a po ní je vidět rozsah škod. Začíná hrozit vážné nebezpečí, že se krizi zvládnout nepodaří. Jakmile ta vlna zničila naftové generátory a oni zjistili, jak byla obrovská, určitě jim dost stoupla hladina adrenalinu. Krize v řídícím středisku se prohlubuje, neboť vypovídá službu celá řada ovládacích panelů a nefunguje ani telefonické spojení s okolním světem.
Fukushima, jedna z největších jaderných elektráren na světě, která svou kapacitou dokáže pokrýt energetické nároky více než milionu domácností, nyní pracuje na baterie. Vidí, že se u všech naftových generátorů rozsvěcují výstražné signálky. To se u všech zároveň nikdy nestává. A přitom vědí, že na baterie ta elektrárna nemůže běžet věčně. Baterie představují poslední možnost. Pohánějí čerpadla, která zajišťují oběh studené vody. I když jsou reaktory už vypnuté, palivové tyče mají pořád nebezpečně vysokou teplotu 260 stupňů Celsia. Pokud by přestal fungovat i chladící systém, mohly by se tyče přehřát a roztavit. 36 minut po 16:00 odpolední dostává obsluha řídícího střediska děsivou zprávu. Přestává fungovat chladící systém bloku číslo 1. Situace se zhoršuje. Vláda nařizuje evakuaci lidem v okolí 3 kilometrů od elektrárny. Všem v okolí do 10 kilometrů se doporučuje nevycházet. Oči celého národa i celého světa se upírají k hrstce těch, kteří v elektrárně zůstali. Jedině oni teď jsou schopni odvrátit hrozící nebezpečí roztavení palivových tyčí a jaderné katastrofy. Tak to v Japonsku vypadá ráno po katastrofě. Škody, které zde napáchalo zemětřesení a tsunami, jsou závratné. Obrovské množství lidí přišlo o život nebo se pohřešují. Probíhají sice záchranné práce, ale ty komplikují zásadní problémy. Ze silnic a železničních tratí zbyly jenom trosky. Nefunguje rozvodná síť elektřiny ani komunikační sítě. Jen stěží si kdokoliv dokáže představit, že tato část světa bude kdy ještě fungovat jako dřív. Velká jaderná elektrárna Fukushima na pobřeží Tichého oceánu je ochromená přírodní katastrofou. Nejde zde elektřina, chladící systémy nefungují a blok číslo 1 se přehřívá. Zaměstnanci elektrárny si oblékají kombinézy a masky proti radiaci, musí situaci nějak zvládnout, ale bez elektřiny doslova tápou ve tmě. Museli řešit hned 5 kritických situací zároveň. Byl to na ně obrovský nápor. Jsou pod obrovským tlakem, skoro nic nevidí, žádný problém nemůžou rozebrat s kolegou, jsou to hodně těžké podmínky. V řídícím středisku připravují inženýři plány nouzového řešení ještě předtím, než vůbec můžou pořádně zjistit, do jaké míry je elektrárna poškozená. V rybářské vesničce Otsuči jsou škody zcela jasně vidět. Je tady šedý kouř. Tajemným oparem, který se nad přístavem vznáší, přihlíží Tara Milenová spolu se svými kolegy scéně pod sebou. O žádných emocích se nedá mluvit. Stáli jsme tam prostě úplně v šoku. Jak se to mohlo stát? Už když scházejí z kopce dolů, je jim jasné, že se odsud dostanou jedině pěšky a s každým krokem se blíží ke zkáze, které tak těsně unikly. Tady po té cestě jsme jezdili. Včera večer se po ní valila voda. Byly tam pokácené sloupy s elektrickým vedením, které mohlo být pod napětím a leželo na zemi. Nevěděli jsme, jestli v nich je proud. Tak jsme přes ně lezli hodně opatrně. Bacha na ty dráty, všude byly trosky, převrácená auta, ten vlnolam byl celý pod vodou a to byl velký, takhle silný. Jdeme tímhle směrem a snažíme se odsud dostat. Už jsme přešli to místo, kde to utrhlo silnici. Ta byla doslova přetržená vejpůl a valil se po ní vodopád. Bylo to úplně neuvěřitelný. Ještě před 24 hodinami byl zde na nábřeží život v plném proudu. Teď je tu ticho a mrtvo. Zůstal tam stát tak jeden dům ze 100. Já jsem viděl jenom ten, kde jsme předtím spali. To bylo zvláštní, protože jsme tam ještě ten den předtím byli. A když jsme se teď rozhlídli kolem, nebylo nikde vůbec nic. Tady tudy jsme vylezli nahoru a pak jsme to obešli. Našli jsme tady nějaký lidi, tady nejspíš bydleli. Dali nám najíst a pozvali nás k ohni. B
byli na tom psychicky zlé, bylo vidět, že jsou v šoku stejně jako my. Je to to, co si myslím? Jo. Kriste, pane. To jsou mrtví. Pro boha, měli tam vytahané postele. Já jsem si napřed myslela, že na nich spí, ale byli to jejich příbuzní, kteří to nepřežili. Byli vyskládaní na těch postelích přikrytí peřinami. Já jsem ještě nikdy mrtvýho člověka neviděla, takže nám došlo, že jsme tak mohli dopadnout taky. Tara je 8000 kilometrů od domova ve společnosti skupiny lidí otřesených strašlivou tragédií. Neumějí anglicky a ona zase nemluví japonsky. Spojuje je jenom to, že jsou to všichni lidé. Postihla je obrovská ztráta, ale o všechno, co mají, se starou a ostatními ochotně dělí. Ty toto gesto hluboce dojímá. Nabídli nám jídlo. Každý od nich dostal dokonce svou vlastní misku s rýží, kterou si mohl sníst. To, jak nám pomáhali, nás úplně šokovalo. Tento okamžik je protchnutý ušlechtilostí a důstojností. Tara s Mikem se rozhodují, že se vydají do města Tono ve vnitrozemí, do kterého je to 43 kilometrů. Takže jsme venku z Otsuči. Tady taky něco bouchlo. Kriste, pane, je tady strašně znečištěný vzduch. Celé město je v troskách. Tady tohle je most. A je to. Otsuči už asi víckrát neuvidíme. Silné emoce neprožívají lidé pouze v Otsuči. Spousta zaměstnanců elektrárny Fukushima neví, zda katastrofu přežili jejich příbuzní nebo jestli vůbec ještě stojí jejich dům. To je pro ty, kteří se snaží předejít jaderné katastrofě, další obrovská zátěž navíc. Obtížnost úkolu a odhodlání členů nouzového týmu dobře vystihuje zaměstnankyně elektrárny Michiko Otsukiová. Píše: snažili jsme se dál zajistit reaktory, i když jsme věděli, že nás to možná bude stát život. Spousta z nás vůbec neměla možnost spojit se svými příbuznými. Situace v elektrárně Fukushima se i nadále zhoršuje. Havárie už je ohodnocená stupněm 4. Největší starosti dělá obsluze první blok, kde přestaly fungovat chladící systémy a kde se přehřívají palivové tyče. Tam bylo jádro poničené velice silně a škody zde byly daleko většího rozsahu. Ve 20 metrů vysokém ocelovém reaktoru jsou velice nestabilní podmínky. I když elektrárna neběží, sálá z paliva i nadále obrovský žár. Komorou reaktoru za normálních okolností proudí sladká voda, která zabraňuje jeho přehřátí. Ta se teď, ale následkem výpadku proudu, zahřívá a vypařuje se. Klesá hladina vody kolem palivových tyčí, které obsahují pelety uranu. Teplota šplhá až k hodnotě 1200 stupňů Celsia a v přehřáté vodě se rozbíhá chemická reakce. Při ní se vytváří plynný vodík a tlak v reaktoru narůstá. Tato chemická reakce je takzvaně exotermická, takže v už tak nepříznivé situaci ještě dál zvyšuje teplo. Když se teplota po vlaku dostane na zhruba 1200 stupňů Celsia, začne za přístupu vzduchu hořet a bez přístupu vzduchu se tavit. Zvyšuje se i teplota v peletách, což představuje další komplikaci. Jakmile se krycí povlak naruší, ať už proto, že je popraská, nebo proto, že se roztaví a schoří, dostanou se do okolního prostředí radioaktivní složky palivových tyčí. Napřed se uvolní plyny, tedy jod a další. Pokud se tyče taví, začne se uvolňovat i samotné palivo, čili plutonium, cézium, stroncium. Personál elektrárny má strach, aby se reaktor neroztavil. Přitom by se totiž mohl do údolí uvolnit vysoce radioaktivní materiál. Snaží se tlak snížit odvětráním páry a vodíku z reaktoru. V tu chvíli už se nedalo řídit předem připravenými postupy, takže se snaží improvizovat a rychle se zhoršující situaci co nejlépe vyřešit. Ve vnějším plášti reaktoru se vysoce nestálý plynný vodík začíná hromadit.
15 hodin 36 minut. Prvním blokem elektrárny otřásá silný výbuch. K nebi se zvedá obrovský oblak kovu, betonu a pravděpodobně i radioaktivních částic. Havárie rázem přechází v jadernou katastrofu. Krize v jaderné elektrárně Fukushima se stále rychleji prohlubuje. Záchranný tým vědců se snaží předejít dalšímu rozsáhlému výbuchu, jako byl ten, který roztrhal reaktor prvního bloku. Nyní už nehrozí jenom nebezpečí z ozáření. Výbuch by ohrozil všechny, kdo se v okolí budovy reaktoru nacházejí. V místě výbuchu na zem padají kusy oceli, které váží třeba i několik tun a které předtím vyletěly několik set metrů vysoko. Představitelé japonské energetické společnosti TEPCO oznamují světu, že záření uvolněné při výbuchu není příliš vysoké, ale ohořelé trosky bloku číslo 1 vyvolávají obavy, že je situace horší, než to vypadá. Je docela dobře možné, že se reaktor rozstaví. Roztavené palivo táhne gravitace stejně jako lávu směrem dolů, takže začne stékat směrem k podlaze reaktoru. Tato roztavená masa postupně propálí 15-centimetrovou spodní vrstvu reaktoru. Potom už může tento radioaktivní materiál zastavit jen svrchní plášť. Inženýři chtějí této nejhorší variantě jaderné katastrofy předejít a protože nemají kde vzít sladkou vodu, uchylují se k nouzovému řešení. Budou chladit reaktory vodou z moře. Protože nejde elektřina, vozí k elektrárně vodu požárními vozy a za pomoci čerpadel stříkají vodu do reaktoru. Když musí inženýři chladit jaderný reaktor hasičským autem, tak to rozhodně nevypadá moc dobře. Ta elektrárna se tím pádem může zavřít, protože mořská voda vyvolává silnou korozi a poškodí vybavení natolik, že už se nedá použít. Když k tomuto řešení ale sáhli, neměli už na výběr. Když má člověk k dispozici jenom jednu věc, tak ji většinou využije. Oni měli jenom vodu z moře, tak ji začali stříkat do těch reaktorů. Když do nich začnou stříkat slanou vodu, tak je s elektrárnou v podstatě amen. Slaná voda v elektrárně poškodí klíčové systémy, takže nebude moct dál sloužit. Takže se už někdo tou dobou nejspíš rozhodl, že elektrárnu za 5 miliard dolarů zničí. 4 bloky už nikdy fungovat nebudou. Na internetu všichni upřeně sledují záběry výbuchu bloku číslo 1. Tara Milenová a Mike Voss se na rozbíhající se krizi dívali z hotelu. Po 13 hodinách trmácení se jim podařilo stopnout někoho, kdo je zavezl do Tona. Jsou vyčerpaní a v šoku. Zprávy o výbuchu a o tom, že hrozí radiace, jsou pro ně poslední kapkou. Řekli jsme si, že bychom odtamtud měli jet co nejdál. Já jsem si neuvědomovala, že to s tou radiací může být tak vážné, dokud nezačali lidi v Tonu propadat panice. Když přišlo to zemětřesení, tak jsme si říkali, že to je asi to nejhorší, co nás mohlo potkat. To jsme si pak říkali, i když ta vlna spláchla celé to město. Ale ono to bylo pořád horší a horší. V tom městě pořád ubývalo lidí, na ulicích už jich moc nebylo a obchody byly otevřený vždycky třeba jen pár minut. To už jsme si mysleli, že se nám to snad jen zdá, už jsme odtamtud chtěli vážně zmizet někam pryč. Mikeovi, Taře a jejich kolegům se podaří dostat z Tona pryč. Co nevidět, už budou sedět v letadle a poletí domů. Ve Fukušimě se krize prohlubuje hned několika směry. Přestává fungovat čerpadlo chladícího systému ve třetím bloku. Hladina vody v reaktoru klesá a tlak roste. Ale než do něj budou moct přilít vodu, je potřeba vypustit plyn. Tlak v reaktoru dosahuje hodnoty 68 atmosfér. Takový tlak požární čerpadla vyvinout nedokážou a tak bylo zapotřebí tlak v reaktoru snížit na takovou hodnotu, při které by do něj čerpadla vodu dostala. Proti tak vysokému tlaku do toho reaktoru vodu stříkat nešlo.
Tlak se dá snížit ventily na hlavních parovodech, kterými se dá ta pára vypustit a snížit tlak jako na pneumatice. U té můžete ventilkem taky trochu vzduch upustit. Takže ty ventily otevřely a začaly tlak v reaktoru snižovat na úroveň, při které mohla čerpadla začít dovnitř stříkat tu vodu z moře. Ale ještě než se dělníci nadějí, utrhne výbuch vodíku střechu třetího bloku. Je zraněno 11 zaměstnanců. V elektrárně Fukushima to začíná vypadat jako po válce. Bylo to vidět v televizi a na všech těch konferencích, bylo to znát na hlase těch představitelů. Vypadalo to, že to nejhorší má teprve přijít. V Tokiu vývoj kritické situace pro New York Times sleduje Ken Belson, který zažívá neustále dozvuky katastrofy. Zemětřesení tam přišlo každý den třeba i pětkrát a některá byla celkem silná. Seděli jste třeba na židli a ani jste nevěděli, jestli jste kolečky přes něco přejeli nebo jestli to bylo další zemětřesení, a to je celkem nepříjemné. Inženýři v elektrárně přicházejí s novým nápadem, jak v bloku číslo 2 snížit tlak. Bude k tomu zapotřebí neuvěřitelně nebezpečný zákrok. Správci elektrárny poslali k reaktoru druhého bloku lidi, kteří do stěny prorazili 6-metrové průduchy. To byla čistá improvizace. Šli na to, jak se říká, od lesa, otevřeli tu stěnu, aby se ten plynný vodík dostal ven a ta budova nevybuchla. A vyšlo to. To od nich bylo hodně pohotové řešení a díky tomu ten reaktor nevybuchl. Radioaktivita zůstala uvnitř, i když část se jí samozřejmě dostala ven s tou párou. Je to ukázka toho, kam se mohli při pokusu tu situaci vyřešit vydat nad rámec standardních procesů. Poté, co se podařilo ve stěně otevřít průduch, jim uniká ven výbušný plynný vodík a pára. Řešení slaví úspěch. Za Úsvitu otřásá elektrárnou další výbuch. Ten trhá střechu bloku číslo 4. Úroveň radiace v okolí elektrárny se prudce zvyšuje. Ve vzduchu je jod 131 a cezium 137. Ty by mohly vniknout dělníkům do těla, poškodit jim DNA a vyvolat u nich různá onemocnění či rakovinu. Je důležité ty látky nevdechovat, protože se vám tak dostanou do těla. Proto mají kombinézy a dýchací přístroje, aby se jim nedostali do těla a nepůsobili na ně i zevnitř. Takže pro toho, kdo měl dýchací přístroj, byl správně oblečený a věděl, co dělá a kam může a kam nemůže, bylo riziko ozáření únosné. V elektrárně se situaci stále zvládnout nedaří. Japonský předseda vlády v televizi nabádá všechny v okolí 30 kilometrů k tomu, aby nevycházeli ven a aby neotvírali okna a dveře. Situace je nebezpečná. 750 dělníků z elektrárny odchází. Zůstává jich jenom 50 u čerpadel, které do elektrárny vhánějí vodu z moře. Tuto skupinu, která si vysloužila označení Fukušimská 50, sleduje s obavami celý svět. Jaderná elektrárna Fukushima, která donedávna představovala výkvět těch nejvyspělejších technologií, nyní připomíná scénu z války. Zůstává v ní jen skupina 50 dělníků. Ti mají za úkol zabránit palivovým tyčím v tom, aby se přehřály a uvolnily se z nich plyny, které by mohly vést k výbuchu. Vypadají jako hrstka bojovníků, která se skrývá před nepřátelskou palbou. Tento nepřítel ovšem není vidět a bojuje zcela neslyšně. Dělníci hodnotí nebezpečnost situace za pomocí Geigerových počítačů a dozimetrů. Každý z nich má u sebe hned několik dozimetrů. Doktor Robert Gale, odborník na souvislost radiace a rakovinových onemocnění, působí v nastalé krizi jako poradce oficiálních představitelů Japonska. Mají u sebe dva dozimetry, které mají měřit externí radiaci. A třetí dozimetr měří takzvanou radiaci interní, která se může člověku dostat do těla nosem nebo ústy. Zdá se, že se dělníkům začíná dařit. Tlak ve druhém reaktoru klesá. Ve 6:45 ráno už ze čtvrtého bloku nešlehají plameny, ale v průběhu dopoledne přichází nenadálý významný nárůst radiace.
Ta dosahuje takových hodnot, že se dělníci rychle stahují pryč. Jakmile se úroveň záření zase sníží, vracejí se do elektrárny. Při pohledu na jejich odhodlání si celá řada lidí pokládá otázku, na kterou zná Ron Fountain odpověď z vlastní zkušenosti. Sám na Three Mile Island setrval i ve chvílích, kdy se situace zhoršila. Lidi se třeba ptají, proč by někdo takhle riskoval život, ale kdo jiný by to udělal? Oni znají tu elektrárnu jako své boty, vědí, jak celý systém funguje, i to, jak přesně by tu situaci měli řešit. Ve Fukušimě je připraveno několik stovek dělníků, ale vzhledem k tomu, jak je jejich úkol riskantní, chodí dovnitř po malých skupinkách. Aby se jejich expozice rozložila, střídají se dělníci v elektrárně na směny. Teoreticky by se mohli dělníci vystavit maximálnímu ozáření na úrovni 250 milisievertů. Zhruba 6 milisievertům ročně je vystavený každý z nás a tohle je 40krát tolik, což je docela dost. Dělníci, kteří se zde střídají, jsou podle všeho odhodlaní obětovat své zdraví a možná dokonce i život, jen aby pomohli elektrárnu stabilizovat. Objevují se zprávy, že podle některých vědců by už doposud získaná dávka radiace mohla být pro dělníky smrtelná. Někteří to už v tu chvíli berou tak, že umírají. Možná to pravda nebyla, ale oni to byli ochotni podstoupit, pokud to bylo zapotřebí. Předseda vlády sice prohlásil, že se v této situaci nedá ustupovat a panuje rozšířený názor, že dělníci v elektrárně zůstávají z donucení, ale není tomu tak. Z rozhovoru s kolegy jsem pochopil, že to je vlastně spíš naopak. Každý si může vybrat, nikoho k tomu nikdo nenutí, ti lidé se k tomu hlásili dobrovolně. Členové tohoto týmu pracují v neuvěřitelně náročných podmínkách. Spí tam, kde se jim podaří najít místo. Jídlo i voda jsou jen na příděl a všechny neustále ohrožuje radiace. Konečně téměř po týdnu přijíždějí posily. Členové japonských ozbrojených sil spolu s policisty a požárníky rozjíždějí se po okolí s požárními vozy a s vodními děly. Nádrže s vyhořelým palivem představují nebezpečí i nadále. Za normálního stavu se nacházejí v budově reaktoru, ale o tuto ochrannou vrstvu je připravily silné výbuchy. Nyní jsou tyto tři nádrže vystaveny působení živlů a radioaktivita se z nich může uvolňovat přímo do atmosféry. Dva vrtulníky Chinook začínají palivovou nádrž třetího bloku hasit mořskou vodou. Jsou vybavené ocelovými pláty, které je mají chránit před radiací. Piloti na sobě navíc mají ochranné kombinézy. Piloti ve vysoké rychlosti, aby se radiaci vystavovali co nejméně, vypouštějí k zemi 7400 litrů vody. Jejich úkol je možná prospěšný hned z několika hledisek. U těch vrtulníků bylo vidět, že se ani nesnaží trefit přesně na ty nádrže ani na ty budovy. S trochou štěstí jsme se trefili někam blízko nich. Šlo o to, aby spláchly ty izotopy, které se z těch nádrží možná šířily zpátky do těch budov a na zem, aby se nešířily dál do vzduchu a do evakuačních zón, kde by okolí dále znečišťovaly. Vedení elektrárny má neustále obavy o bezpečnost dělníků. Kdo přijde, toho se zeptejte, co mu je, a ať nosí dozimetry, kdo skončí s měřením, toho pošlete do toho minibusu. Vrtulníky na elektrárnu zhora schazují vodu a do suterénu druhého bloku se zatím vydávají elektrikáři. V přímo pekelných podmínkách se snaží natáhnout elektrické vedení. Bez elektrického proudu se elektrárnu stabilizovat nepodaří, ale na každém kroku na ně číhají radioaktivní úseky. Na to, abyste někde natáhli nějaký kabel, máte 20 minut. Běží vám čas. Kolik máte ještě času? 10 minut? 9 minut? 8 minut? Na to přitom pořád museli myslet. Měli za úkol připravit ten kabel pro ty, co přijdou po nich, a odtáhli ho až tam, kam měl dosáhnout, aby šla v řídícím středisku zase elektřina.
V celém Japonsku se všichni zastavují, aby si připomněli chvilkou ticha mrtvé a nezvěstné po tragédii, ke které došlo přesně před týdnem. V Tokiu mění oficiální představitelé hodnocení havárie na úroveň číslo 5. Personál Fukushimy tak má co dočinění s nehodou na úrovni Three Mile Island v Pensylvánii z roku 1979. Konečně znovu funguje elektřina. Elektrárna má po zemětřesení konečně zajištěný přívod energie, ale obavy lidí v Tokiu stále sílí. Není voda zdraví škodlivá? Třinácti milionům lidí v Tokiu dochází rozsah celé krize. Po několikanásobném výbuchu jim přispěchal na pomoc vítr a převážnou část radiace odval nad moře, ale nyní se počasí mění a vítr radioaktivní částice nese 240 km opačným směrem, přímo k hlavnímu městu. Podle odborníků s dešťovými srážkami padá i rakovinotvorný jod 131 do nádrží, které zajišťují vodu pro celé město. Podle oficiálního prohlášení obsahuje pitná voda dvojnásobek množství těchto látek povoleného pro kojence. V zápětí berou obyvatelé Tokia v celém městě útokem obchody. V obchodě se už nedá koupit ani láhev vody, protože se šíří panika. Podle některých odborníků se však jedná o neadekvátní reakci. Hladina radiace prý pro nikoho zdravotně nebezpečná není. Důležité je uvědomit si, co taková úroveň znamená v praxi. Můžu vypít jednu sklenici vody? Ano, můžu takových sklenic vypít 100? Samozřejmě, pořád to pro mě nebude o nic větší nebezpečí, než když se vydám letadlem přes oceán. Zdánlivě o nic nejde. Problém začíná v okamžiku, když byste to takhle měli dělat několik let. Úroveň radiace v pitné vodě v Tokiu je sice nad povoleným limitem, ale pořád ani zdaleka nedosahuje hodnot záření, kterému lidé čelí každý den. Podle oficiálních zpráv úroveň radiace v Tokiu klesla a voda už žádné nebezpečí nepředstavuje. Zdá se, že však tato zpráva velký dopad nemá. Mezi lidmi sílí obavy a pocit nejistoty. Co se může jíst? Je opravdu pitná voda bezpečná? Manželka je zrovna těhotná, takže máme hodně velký strach. Mám strach, že nás ta radiace všechny otráví. Škoda, že vláda při řešení tohoto problému nepostupuje průhledněji. Ve Fukušimě se personál dál snaží ochladit reaktory. Je to velice náročné. Na každý krok vpřed připadají dva zpátky. Proces provázejí komplikace a jedna z nich nyní celou operaci brzdí velice zásadním způsobem. Obrovské množství vody, kterou do elektrárny stříkají, nemá kam odtékat. Radioaktivní voda se rozlévá do okolí. Přichází rozhodnutí vypustit více než 11 000 tun radioaktivní vody přímo do moře. I když představitelé společnosti TEPCO všechny ujišťují, že o nic nejde, představuje tento krok další ránu už tak dost nervózní veřejnosti. Evakuovat se zatím muselo více než 200 000 lidí a nyní zaznívají teorie o rozšíření evakuační zóny přes 30 kilometrů. Lidé se začínají ptát, zda se život kolem Fukušimy vůbec kdy vrátí do normálních kolejí. Personál Fukušimy se potýká s těžkým úkolem, ale teď, po celém měsíci dřiny, přijíždějí další posily, které mají vyčerpaným dělníkům pomáhat s izolací reaktorů. Jsou to těžké stroje, buldozery, nákladní auta, bagry, všechny ovšem na dálkové řízení, které se dají ovládat z bezpečné vzdálenosti. Za pomoci robotů nebo dálkově řízených strojů odtlačují některé hodně radioaktivní trosky, aby nepřekážely. To, když jim brání v přístupu k některým klíčovým prvkům. Trosky zde všem připomínají japonskou elektrárnu kdysi nejzásadnějšího významu.
Vyspělí roboti nezasahují jenom na zemi. Minutu před 16:00 odpolední se do vzduchu vznáší bezpilotní letoun. U toho odpadají obavy způsobení radiace na pilota. A tak může nad místem neštěstí kroužit delší dobu, sbírat klíčová data a pořizovat snímky reaktoru. Z Tokia přichází oficiální hodnocení situace. To potvrzuje to, čeho se celá řada lidí obává už dlouho. Došlo k rozšíření radioaktivního materiálu do širokého okolí, dokonce daleko za hranice Japonska. Hodnocení situace ve Fukušimě se oficiálně zvyšuje na stupeň číslo 7, což je pro havárii jaderné elektrárny nejvyšší hodnocení. I navzdory podezření z dílčího rozstavení tří reaktorů, které byly v okamžiku katastrofy v chodu, je tlak uvnitř podle všeho pod kontrolou. Nikdo se nechce radovat předčasně, ale po 33 nesmírně náročných dnech se zdá, že se dělníkům podařilo dosáhnout alespoň jakési patové situace. Podaří se znovu zvládnout chlazení jádra i vyhořelého paliva. Těžko říct, jestli to bude tento týden, příští měsíc nebo za čtvrt roku, ale jednou se to podaří. A potom můžeme po řešení krizové situace přejít k rekonstrukci. Od havárie v Černobylu už uplynulo 25 let a kolem této elektrárny je dodnes uzavřena oblast 4000 km čtverečních. Jak bude tato rekonstrukce vypadat v případě Fukušimy? Vrátí se sem někdy ještě za úlovkem rybáři? Jak dlouho budou opuštěné zdejší farmy? Jak se toto neštěstí podepíše na životech lidí, kteří už v těchto končinách žijí po několik generací? Spousta lidí žila v těch městečkách a prefekturách celý život. To, že se teď musí odstěhovat někam do Tokia nebo do Osaky, na předměstí nebo kamkoliv jinam, pro ně musí být obrovská rána. Podle mě nakonec zemře spousta lidí spíš žalem, než na samotné projevy zemětřesení. I když se elektrárna Fukushima nachází v seismicky aktivní oblasti hned vedle oceánu, nepohrávala si s matkou přírodou nějak nerozvážně. Projektanti žili v domnění, že si dokáže poradit se zemětřesením i tsunami. Ve Spojených státech se také celá řada jaderných elektráren nachází v těsné blízkosti u geologických zlomů nebo na pobřeží. 23 amerických elektráren využívá stejný ochranný systém, který Fukushimu neochránil. Může tento osud potkat i jaderné elektrárny v Americe? Ve Fukušimě jsme se podle mě dozvěděli hlavně to, že může přijít katastrofa takového rozsahu, že na ní nebude stačit svou kapacitou ani armáda, stejně jako v Japonsku. Po celém světě v tuto chvíli běží více než 400 elektráren. Dokážeme skutečně předvídat úplně všechno. Dá se zaručit 100% bezpečnost výroby jaderné energie. Budoucnost je pro nás možná v nedohlednu. Otázkou zůstává, zda s ní nemůžeme přeci jen něco udělat. Když si člověk nacvičuje různé nouzové postupy na nejrůznějších simulátorech a prochází si ty nejhorší možné varianty, nikdy nečeká, že by se stalo něco horšího než to, co považuje za nejhorší on sám. Těžko říct, jak bude svět po Fukušimě fungovat. To se všichni dozvíme teprve za několik měsíců, možná až za několik let.